Deve sa, ce le sa, deve sa. Jsem blondýna. A mezi moje koníčky patří hudba, tanec, taky hodně muzika, taky modeluju, hodně jako vyšívám třeba. A já jsem mám jako, promiňte, na venku je jaro, to je úplně super, ne, prostě. A já jsem prostě utrala šeřík, ne, protože psali v časáku, ne, že prostě to je aromaterapie, ne, že to fakt strašně uklidňuje, ne, takže prostě budu čuchat, jestli vám to nevadí, tak já se prostě budu čuchat, jo, bym to, to prostě je úplná bomba, jo, to je super, prostě, dobrý, můžu. Takže jo, tak já jsem vám jenom chtěla říct, že vlastně já jsem tady proto, abych vám jako vysvětlila, ne, že to fakt nemáme jednoduchý, spousta lidí si myslí, jako jak to my blondýny máme jednoduchý, ne, to není pravda. Život nám prostě klade spoustu překážek, jako, jako třeba dneska ráno, ne, jsem vstala prostě, ne, dobrý, hned se musím podívat do zrcadla, ne, protože mi to hrozně uklidní, jako prostě se podíváš do zrcadla, ne, a vidíš, jako, a říkáš si, jo, to je super, to je hezký, dobrý, všechno bude fajn. A teď konc, jako, jsem si říkala, dobrý, tak prostě sprchu jsem si nedávala, ne, protože si dám až po fitku, ne, tak jsem šla do fitka, ne, říkám si, bude super den, ne, tak prostě fičím do fitka, jako ne, tam jdu prostě na stepru, úplně držím si 130, držím si 130, pak to spadlo, ne, říkám, tak to je úplně v prdeli, ne, když neudržíš 130, tak nespaluješ, ne, dobrý, tak jsem prostě tu hoďku odjela a říkám si, fajn, dobrý. Přijdu domů, ne? A teď, když jsem ráno vstala, ne, tak jsem si tam jako rychle dala džíny prostě do sušičky, protože jsem prala přes noc, večer jsem měla čas, jako. Takže prostě, a říkám si, tak budou usušený, ne, tak si vezmu, že mě přináší štěstí, jako ty džíny, ne. Prostě přijdu domů, ne, a teď jako říkám, jasně, super, teď si to jako vemu, jo. A teď konc, já prostě takhle jako se skláním k té pračce, skláním se vždycky pán vytlačíme mezi nohy, protahujeme vlastně tady ty podkolení vazy, to je strašně výborný. Říkám, prostě otevřu tu pračku a no, normálně jako najednou úplně... Jsem jako mokrá, jako úplně. Teď si říkám, co se jako děje, že jsem mokrá úplně? Úplně se podívám a normálně to pokažený, jako. A přitom jsem zapala jako sušení, vím to, jako. A normálně mě vyteklo 60 litrů vody do bytu, jako. To nevadí, ne, prostě vůbec, ale... Hlavní bylo, že prostě ty džíny byly úplně mokrý, ne? Takže prostě jsem viděla, že si je nemůžu vůbec ani vzít. No jo, takže úplně depka, jako no, hrozně. No dobrý, džíny jsem dala venku na sušák, protože jsem viděla, že si je nevezmu. A teď jsem to jako vytřela a teď se koukám, ne? Prostě přijdu do obyváku, ne? A fakt peklo, jako. Normálně vyhrabaný květináč a já cítím chcanky. Jsem jako vůbec nechápala. A pak jsem jako pochopila. Protože mám jako dvě kočky, jo. A teď konc Bleška, prostě ta malá, ne. Normálně, protože mrouská strašně, jako, tak vyhrabala květináč, vychcela se tam a všude jako hlína. Tak já říkám, Bleško, což jako normální. Teďka Šklíba na mě koukala, to je ta druhá, ne Šklíba. Ne, Šklíba jako podle Alenky v Říši divů, protože já hodně čtu, jako. Takže vlastně jako říkám, Šklíbo, ty vole, jako chápeš to? Ne, ta vůbec nechápala samozřejmě. Dobrý, tak říkám nic, tak to je úplně v prdel, ne, prostě den úplně na hovno, ne. Říkám fajn, tak prostě musím zavolat Luce, ne, Luca dělá u nás baru v divadle, ne. A prostě Luca je super, s ní si vždycky tak super pokecám, ne, to je úplně bezvadný, jo. Tak říkám, volám Luce, ne, já říkám, Luco, ty vůbec nevěříš, co se mi stalo, jo, kočka, pračka, věci, jo, prostě fakt peklo. A Luca říká, ne, tak přijedáme si dvoječku, ne, pak půjdeme nakupat, bude to bezvadný. Dobrý. Tak jako prostě se oblíkla tady do toho. Já vím. Jedu do divadla, jako ne. A teďka Luce říká, ne, tady máš dvoječku, jako všechno super, ne. Pokecáme, dobrý, já teďka mám hrozně práce, tak si když tak skoč někam. A já říkám, jasně, já si skočím vybrat prachy, ne. Tak ona říká, tak super, protože já jsem neměla prachy jako na nakupování, dobrý. Tak jako jsem šla prostě, a teďka na Sinkáči tam kousek, je prostě banka, kde jsem si chtěla vybrat prachy, ne, prostě KBčko, já chodím do KBčka, protože jako na to dělá reklamu pan režisér Hřebejk, ne, to bude bezvadný, ne, takže já tomu věřím, ne, ne, to je podle mě seriózní člověk, ne, takže mám KBčko, takže bezvadný. Takže jdu do KBčka, ne. Do kábečka, jo, teďka si vyberu ty prachy, ne, tak si je vybral, ne, a jdu zpátky, ne, a to je v nuslích, fakt, jako hustý, jo. A teďka prostě proti mě jde pán a si šel ze solárka, ne, prostě a říká, ne, poslouchej, nemáš cigaretu? A já říkám,
A já říkám, ne, fakt co nemám, já už 10 měsíců nekouřím, to bude super, ne, hodně dobře se cítím, vlastně líp se mi dejchá do schodu, jako nesupím a takový věci, jako bezvadný. A on říká, ne, tak aspoň nějaký drobák. A teďka mě to úplně přišlo líto, já říkám, tyjo, já fakt nemám vůbec drobáky, ne, mám jenom papírový prostě, ne. A on říká, ne, to nevadí. Takže jsem prostě dala 5 kilo, jako. Takže nebyl jako spokojený, to byla fakt jako nejmenší bankovka, kterou jsem měla, jo. Zase jsem mu to dala jako dobrý, ne. A teďka přijdu prostě do baru za Lucou, ne. Ten to Luce vykládal, ona říká, jsi úplně blbá. Jenomže Luca prostě jako má úplně divnou barvu vlasů. Ona občas je taková divná. Dobrý, tak prostě jsem šla za Lucou a ty jsme šli nakupovat. A... Hej, to je super, ty. Co to je, ne, to je dobrý. Ty vole, ježišmarja, jsem úplně vypadla, ne? Nebo to... No jasně, Luca, ty jo, počkej. Čau, prosím tě. Ne, no v pohodě. Víš, promiň. Ne, tak, hele, mějte se krásně, buďte blond, jo. Čau.